Každoroční akce, adventní koncert, který je vždy pořádán v tento čas, je pro dobrovolnou sbírku charitu Domov svatého Vavřince, ale k tomu vám určitě víc poví paní zastupitelka Věra Smolová. Letos jsme se rozhodli věnovat peníze na pořízení parního čističe pro Domov svatého Vavřince. Je velmi potěšující, že se adventní koncerty v Chrastavě staly pěknou tradicí a jsou tak hojně navštěvované. Pro každého, kdo přijde a přispěje aspoň nějakou drobnou finanční hotovostí, má město připravený takový malý dárek jako poděkování. Tento koncert provedou převážně členové operního souboru divadla FX Šaldy z Liberce a jejich přátelé. Repertoár je různorodý, převážně jsou to věci z 20. století, ale najdeme tu i gotiku, baroko, co má kdo rád. Jsem v Chrastavě poprvé na pozvání pana ředitele Charity Liberec. Chrastavským občanům přeji hodně zdraví, hodně štěstí, lásky, spokojenosti a klidu. Město Chrastava nám tímhle způsobem vyjadřuje svoji podporu. Navíc je to taky perfektní věc pro místní komunitu i pro naše klienty z domova seniorů, kteří si tímhle způsobem mohou připomenout, jak se slaví ty pravé české svátky a jak se slaví ten pravý český advent. Všem návštěvníkům koncertu děkuji za jejich účast. Říká se u nás, že Vánoce jsou takové, jak člověk prožije advent, tak vám všem i přeji krásné adventní dny a potom šťastné a radostné Vánoce.